Oprava autobusové zastávky u Kahanu v Mostě je od víkendu v plném tempu. Jde o plánovanou investici města, která má zkapacitnit jednu z nejvytíženějších autobusových zastávek ve městě. Stavbu provádí firma JMVT, která vyhrála ve výběrovém řízení a celkové náklady se pohybují kolem 2,9 milionů korun. Pondělí už zbyla z původní zastávky jen ocelová konstrukce a během víkendu zmizela i vedlejší prodejna. Ta buňka už sem nepřijde, to byla jako trafika a novinový stánek. V té nové zastávce bude o jedno stanoviště víc. Nová zastávka tak bude mít delší záliv a bez problémů pojme dva autobusy. Opravu si také vynutila propadající se dlažba, která nedokázala pojmout velký tlak pneumatik. Tato lokalita je extrémně dopravně zatížená a ta zastávka umožní volný průjezd vozidel, takže se nebude docházet k nějakým dopravním komplikacím. To nevyhovuje, že se vyjížděly koleje. Firma CS Beton, bych řekl, že vymyslela perfektní panely, jako bezbariérový. Je to vidět na několika místech už v Mostě. Jako například tady o zastávku dál u Aquadromu. Betonové panely plynule navazují a navíc budou blíž podlaze autobusu a tím také bude nastupování i vystupování pohodlnější i pro osoby se stíženým pohybem. A tady je další výhoda betonových dílů. Skládají se k sobě a pouhým povolením několika matek lze poškozený díl vyměnit v řádu hodin. Řekl bych, že je to perfektní technologie, že by mělo být po problému s výjížděním kolejí a cestujícím, že se jako bude dobře do těch prostředků MHD nastupovat. I poměrně neobvyklý systém objížděk, kdy mají autobusy a osobní auta vlastní ulici a o kterém jsme vás informovali už minulý týden, vypadá, že funguje. Tady je ještě jednou schéma, podle kterého se řidiči musí řídit. Tohle omezení potrvá ještě zhruba 5 týdnů. Pokud nejde k žádným komplikacím, v polovině září měl by to. Přesto magistrát radí řidičům, aby se pokud možno křižovatce ulic Lipová, Višňová a Šeříková raději vyhnuli, pokud místem jen projíždějí. Platit to bude zejména s příchodem nového školního roku.